Medzi imigranty nedaleko českých hraníc sa objavila tuberkulóza. Požadujeme ostrahu našich hraníc. Niekoľko prípadov tuberkulózy zachytili zdravotnícke orgány v nemeckém Chemnicu. 2 z nich sa objavili v tamním zařízení pro uprchlíky. Mesto leží asi 50 km od hranice s Českou republikou, přes níž v posledních týdnech proudí do Nemecka obrovské množství ilegálnych migrantů, informovali Novinky. Nemecká ministryňa vnitra Nancy Faeserová potvrdila, že Nemecko už pripravuje stále hraniční kontroly. Ministr vnitra Rakušan přesto odmíta obnoviť kontroly na hranicích našeho státu. To chce, aby sa tuberkulóza roznesla i po naší zemi? Požadujeme kontrolu našich státních hraníc. Podľa braniborského ministra vnitra Michaela Štübgena je problém s převadeči na polsko-nemecké hranici mnohem horší než během migrační krize z let 2015 a 2016. Za mnohem účinnejší než stále kontroly označila nemecká ministryňa vnitra Nancy Faeserová skrytá pátrání a možnosť pôsobení nemeckých policistov i na území sousedních států. Jako príklad zmínila Česko. Jehož vláda už s takovou spoluprací vyjadřilo souhlas. To hnutí SPD naprosto ze zásady odmítá jako nepřijatelné narušení suverenity Českej republiky. Vnitřní bezpečnosť naší země musí zajišťovať výhradne Polície Českej republiky a naši policisté. Vinu a politickú zodpovednosť za vysoký počet nelegálnych imigrantov a početnou tranzitní migraci přes Českou republiku dále do Európy nese výhradne ministr vnitra Vít Rakušan, ktorý trvale odmíta obnoviť kontroly na našich státních hranicích a celou vec bagatelizuje. Hnutie SPD dlouhodobě požaduje již niekoľko měsíců znovu obnovení ochrany našich státních hraníc.